Dobrý den, Adela Holubová. Prosím vás, my jsme byli na cyklistickém školním výletě a náš pan učitel spadl z kola, leží na zemi. Nereaguje, nedýchá, nic, leží prostě a nemůžu ho. Sundala jsem mu helmu. Já se teďka jenom ověřím vaši polohu. Ano, ano. Jste kousek před rozcestním počpičákem, ano? Asi jo. Asi někde tam, no. Takže sanitka už může vyrážet. Ano. Asi k vám nejdříve dorazí horská služba. Ano, ano, dobře. Teď se budeme věnovat panu učiteli. Přepněte si prosím telefon na hlasitý odposlech. Ano, ano, tak chviličku. Tak nejdřív pan učitel na vás vůbec nereaguje. Ne, vůbec. Nedýchá, nemluví nic. V jaký je poloze teďko? Na zádech leží, ano. Na zádech leží, ano. Tak, teď mu prosím zakloňte hlavu, tak aby mu brada směřovala vzhůru k nebi. Mám. Průchodníme dýchací cesty a řekněte mi vždycky teď, když se pan učitel nadechne. A on nedýchá, no? Nedýchá vůbec. Ne, vůbec. Teď je potřeba, než přijdu k záchranáři, abychom mu společně pomohli. Ano. Takže klekněte si vedle, položte jednu ruku na hrudník pana učitele, druhou ruku přes ní, tak, abyste měla propnuté lokty. Ano, ano, mám. A budete stlačovat ten hrudník zhruba 5 až 6 cm do hloubky. Já vám budu říkat frekvenci, vždycky zhruba. Teď. Ano, tak stlačuju. Máte tam ještě nějakého kolegu, nebo jste tam sama? Sama. No, já jsem měla kamarády, ale oni odjeli, už jeli dál, takže... Takže budeme stále stlačovat ten hrudník. Jste moc šikovná. Tak, frekvence zase teď. Stále prosím vydržte, pomáháme společně panu učiteli zachránit život. Už něco slyší možná. Už jedou. Tak, jste moc šikovná. Stále pokračujeme. Ano, stlačuju pořád. Ano, a že už jsou tady. Výborně, takže záchranáři by měli být na místě. Ano, stlačuju pořád, stlačuju. Děkuju vám moc krát za spolupráci a vydržte a... Stále stlačujte a oni vám pomůžou a budou dále pokračovat s vámi. Ano, děkuju, naschledanou. Dobrý den.